Kde to jsem? Co po mně chcete? Chceme, aby si veřejně ohlásil, že to byl jen žert. A TV Noa vydává jen pravdivé zprávy a všechno je pravda. I to, jak házení kokosu z 12. patra je bezpečný test pro zjištění tvrdosti lepky člověka. Ne, nikdy. Tak se o tebe budeme muset postarat. Tak si to zkuste. Hey, what is up guys, and welcome back to a brand new video on the... Oi! Give it back! Undislike this video now, you wanker! Goodbye. Anyway, vítejte zpět u jednoho z profesionálně upravených videí i se skriptem a dneska bych rád pohovořil o jedné celkem zajímavé nemoci, a to je anémie a jak vás může omezit nebo znevýhodnit. Co je to anémie vůbec? Anémie neboli chudokrevnost je nemoc, která má spoustu podob, ale asi nejznámější je nedostatek červených krvinek a železa neboli, no, když už jsme tady u těch výrazů, FE je označení pro železo, a ne, železo se nedoplňuje tím, že půjdete krásně sežrat kulturní železnice a hřebíků. Ona anémie nemusí být až smrtelná nemoc, ale může vás omezit, když nemáte funkční část těla, která železo tvoří a následně předává takovým malým přenášečům, kteří už železo dodávají. Ale co když ta část nefunguje? Tak je nutné zakročit a železo podávat skrz stravu a prášky, které prostě obsahují zvýšenou koncentraci toho železa. A ještě jedna menší zajímavost, nebo respektive menší zajímavost. Minimální přijatelná hodnota železa je 12. A na konci videa vám teda řeknu, kolik mám já, protože it's shocking as fuck, ale se budete divit, jak ještě můžu přežívat. No. A jelikož prášky občas spíše škodí a stává se, že to tělo prostě to nepřijme a vyplaví to všechno ven, máte potom větší bolesti břicha a tak. Bohužel jsem jeden z těch případů, kteří toto zažívají celkem hodně a ve zvýšených bolestech hodně nepříjemné. No a proto zbývá už jenom vlastně jediná metoda, která se dá nasadit. A to je v podstatě pík železa do žil přímý. Takže tady to můžete vidět, prostě vás nabudou na kapačky a musíte chvíli počkat, než to do vás nasypou. No. Nebo než to do vás přeteče. Není to sice příjemný, ale bohužel už jiná cesta není, když nepomáhá ani těžce upravený jídelníček pro vlastně příjem toho železa, protože když se zaměříte právě na tu stravu, která obsahuje větší obsah toho železa, je to mnohem lepší, ale bohužel nikdy to i tak nefunguje a je tady už jenom ten vpich, no. Co se týče té nemoci, jako taková není až tak častá, hlavně není na každá, že prostě tady si člověk kechne, dostane anémii, takhle to nefunguje. Je to spíš nemoc, která se přináší skrz jakoby generace, protože buď někdo z těch partnerů je přinášečem pouze, nebo tu anémii prostě byl nakažen. Že prostě někdo z rodiny už dřív tu anémii měl, takže je tady tak 50% šance, no, že buď bude přinášeč, nebo bude nakažený, no. No a naštěstí anémie není doživotní a je možné ji zcela vyléčit, ale její léčba může zabrat, no, tak přibližně až 5 let. U těžších případů možná i víc, ale u těch méně těžších případů
I když já jsem ten těžší případ, i když je problém s tom, že se pět nic nedělalo, takže se to řeší až teď, takže u mě ta léčba bude tak trvat 8-9 let, dejme tomu 7, no, uvidíme. Ale to už je fakt hodně vzácný, jo, protože tady spíš záleží, jak se o vás ty doktoři starají. A já jsem zrovna neměl štěstí. No a abych nezapomněl, s anémií souvisí také hladina hemoglobinu, protože ta snížená hladina hemoglobinu přispívá k větší celkové únavě, jak psychické, tak i fyzické. Tělo si dokáže zvyknout teda na tu sníženou hladinu po určitém čase, takže ani v podstatě nemusíte poznat, že ten člověk, se kterým mluvíte, vlastně tu anémii trpí, protože ono občas to ani nejde, není poznat, ale potom už se to začíná projevovat, když s tím člověkem trávíte nějaký ten čas. Takže to dokážete poznat, třeba když má tu těžší anémii, tak je to poznat. No a lidé vlastně s touto nemocí, tak mají často vybledlou barvu kůže, protože vlastně nemají dostatek těch krvinek. A často jsou unavnější i při menší námaze. Ona jako záleží, jak vlastně silná ta anémie, ale i když má člověk silnou anémii, tak může vydržet celkem dost, ale potom ho to třeba skolí jako na další dobu. Takže je to asi jenom zase individuální podle toho, jak ten člověk se dokáže snést. No a asi nejčastější podoba je sideropenická anémie, způsobená celkovým nedostatkem železa. Chybí vlastně těm lidem především hodně vitamínu B12 a kyseliny listové. No a jak je to důležité, jak se ptáte? Řekněme, že bez těchto dvou frajerů si asi moc červených krvinek sami nezrobíme a nové buňky hodně pomalu. No, to by bylo asi tak k tomuto tématu a teď ještě menší otázka ohledně natáčení her. Chtěl jsem zeptat, jestli byste chtěli vidět celého nového Dooma z roku 2016 ve Full HD a 60 FPS nebo nějakou jinou hru. Ještě budu teda, až bude čas, tak bych sem chtěl streamovat Paladins. Tady to můžete vidět. Je to celkem good game, ale chybí tam víc modů a lepší mapy by to chtělo. Ale overall je to celkem good. Když tak mi napište do komentářů, co byste rádi viděli na tomto kanále. A ještě abych nezapomněl s tou hladinou, jak jsem vám říkal před pár minutama, že vám řeknu. Tak hladina mého železa je 3,3. Survivor. No, tak tady bych zakončil dnešní video. Tak pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, napište komentář a dejte odběr. No, tak se zatím mějte a čau.